Dobrý den, to je Jakub a vítám vás u nového videa. Pando. Ahoj. Vítám vás po roce na tom kanále. Byla menší pauza. Lidi, dneska si řekneme tomu videu, co se tady to městě po roce změnilo. Tak, máme tady Jurský park, benzinku, policijní stanici, fast foody, tam zadu elektrárna, potom tam máme metro, exotic shop, Dědovkubův dům je stálý, tam ještě zadu Jurský park, Tesco se změnilo, banka a radnice. Lidi, plánuji na tom kanálu pravidelně točit nějaké videa. Pando, mám pro tebe tak dvě otázky. Jaký je tvůj neoblíbenější obchod v Legovicích? Exotic shop. Jaký je tvůj oblíbený dinosaurus? T-Rex. Aha. Jaký je tvůj neoblíbenější fast food? McDonald's. Kde pracuješ? Já nevím. Aha, ty jsi doktor přece, ne? Už ne. Aha, jo. Lidi, to asi je všechno pro tohle video. Dneska jsem jim chtěl nastartovat oznovat tenhle kanál. No, tak ahoj. Ahoj. A nezapomeňte odebírat mého bráchu a mě.